pojď. To je operace. Tobě kousek, jo, vlastně dobře, dobře, dobře. Dobře to je. A napni to víc tam, protože když to přizvedneš, tak aby to nesedělo na mileru. Always.
Dobrý to je. Ale teď to sunout jako tam. Ale super, jako dobrý to je. No, to se dá tady jenom. Napředu pojď. Počkej, ještě Kájo, vydrž. Já dám na plnou zkušku. Jo, dobrý, jde to, jde to. Ne, jako, visí to pěkně ve vzduchu akorát. Zvedá to celý. Ono nám to trochu drží, možná ta kupa. To je drží. Hele, ta, ne, protože se rve ta kupa, víš, tady. Je to mrdá toto, víš asi. A jo, ne, to je volný. Ono to visí na kupě. To nevadí, ne? To nevadí, ono by to mělo teďka sednout to. Kousek zpátky. Moment. Počkej. Pojď sem dolů ještě. Dobrý, nahoru. Tak, a teď můžeš. Tak je to. Teď to sedlo. Takhle. Dolů? Počkej. Když to dá dolů, už to bude sedět. Ještě ne, kváde. Jo, tamhle ta sedla taky, ale víš co, není úplně do sedla.